Jako dceřiná společnost největší zdravotní pojišťovny v České republice, Všeobecné zdravotní pojišťovny ČR, si velmi dobře uvědomujeme, co znamená zdraví. Je to to nejcennější, co člověk má, a tvoří to i slogan naší pojišťovny. Velmi rádi tedy podporujeme všechny akce, které se týkají sportu, neboť sport prospívá zdraví a nejenom nám, ale i těm, kterým pak pomáhá.